Tak, tady Strojda, vítám u dalšího videa. Dneska to je velmi netradiční video. Je to vlastně takový let's play recenze na jednu mobilní hru, která se mi teďka dostala pod ruku. Tak jdem na to. Tak, krátký info pro mý diváky. Já jsem si povolal nějaký experiment o víkendu, k tomu jsem se úplně nedostal, ale tohle je jiný experiment, tak snad vás to zaujme. Jde o to, že se mi teda pod ruce dostala nová hra na mobil, konkrétně na iPhone to hraju. A já, jelikož jsem celoživotní gamer, tak chci i nějakou hru mít na mobilu a jsem ale na ně hodně přísně, že nehraju jen tak co, protože hodně těch her jsou jen takový žlouty času a mám rád třeba RPGčka, které na tom mobilu nejsou úplně dokonalý. Ale teď třeba hraju Eternium, to mě docela baví. No ale vlastně teďka díky PewDiePieovi, který měl vlastně jedno video dedikované jako reklamu na tuhletu apku, čili ty tvůrci si u něj zaplatili propagaci, tak jsem objevil tuhletu hru, zaujala mě a teď prostě jsem na ní úplně hupnutý a hraju ji vlastně non-stop, protože je prostě super. Jo. Skoro se na ní nedá najít žádná chyba, ale to si řekneme na konci. Takže teď už tady možná zapnu ten náhled na tu hru, jak to vypadá ta homescreen, a k tomu něco řeknu a pak něco zahraju a řekneme si pár detailů o té hře. Takže jmenuje se to Archero, jako Archer plus Hero. Je to vlastně takový akční RPGčko, roguelike, se říká těm hrám, co znamená, že to hrajete pořád dokola, grindíte vlastně nový skilly a nový equipment. A to vlastně tam ta znovuhratelnost a zároveň by to mělo být asi nějaká jako challenge, nějaká výzva, nějakým způsobem náročný, což tohleto rozhodně je. Je to od firmy nebo od vývojářů, který si říkají Huby. Pochopil jsem z jejich popisu, že to jsou vlastně Číňani hlavně, ale píšu, že jsou jako globální firma a když jdete na jejich web, tak tam to Archero ještě ani nemají mezi svýma hrama, protože to je asi dost nová věc, nenašel jsem přímo, kdy to jako releasnuli, asi v dubnu možná. Je to teďka verze 1.09, takže je to raná verze, ale ne beta, už je to prostě full verze. A jedna z prvních věcí, co udělali, že si prostě zaplatili propagace u největšího youtubera na světě, u PewDiePie, což on zároveň nebude úplně jako přehnaně drahej, protože u něj ty peníze hrajou takovou zvláštní roli, jakože asi úplně z toho nedojí, ale zároveň je prostě zaručeně největší a ty jeho videa mají jakoby obrovskou sledovanost. A on je i známý tím, že je něco jako let's player, takže jakoby ty diváci jsou na to dobře zaměřeni. Tak, už vám tady běží asi, jak vypadá ten home screen hry, takže si k tomu něco řekneme. První, co mě zaujalo, a je prostě super, že je vynikající, je tam udělaný jakoby user experience, UX a produktově je to super. Jo. To, i mám pár videí vlastně o UX a sám jsem jako produktový manažer, takže těmhle věcem nějakým způsobem rozumím a koukám na ně, hlavně baví mě. To, co vidíte teďka na té home screen, tak to není vlastně to úplně první, když pustíte, jo. Nechce se mi hledat nějaký screen, nějaký úvodní obrazovky, jak vypadá, když to pustíte, takhle tý mám teďka já. To znamená, dole je vidět nějaký menu a když začnete, tak tam nemáte všechny ty tlačítka. Vlastně jsou tam jenom tři, na prostřední World, co mám teďka vyznačený, a pak ty krajní, ta truhla a pak to nastavení. A tím, jak to hrajete dál, tak se vám vlastně otevírají nový a nový věci. Takže vlastně, když tu hru poprvé úplně pustíte, tak hnedka tam je zelený tlačítko, nebo teďka žlutý jako hrát, aby to hned můžete pustit a hned začít prostě hrát. A jako je to prostě přímo nasměrovaný, jak to máte začít, jako čím začít a neopravuje to dalšíma věcma navíc. Jo. To je přesně ten způsob, jak by se tyhle tutoriály nějakým způsobem měly dělat. Prostě postupně, úplně přirozeně toho člověka tu hru učit, neotravovat ho s tím, ale nabízet mu to postupně podle toho, jak ta hra plyne s ním a když to je úplně krásně vyvážený, tak to zafunguje úplně nádherně. Tak jo. Takže já vám ukážu hru v první kapitole, co jsou, nebo v první mapě, co jsou ty další mapy, to si řekneme jakoby v zápětí. A u toho budu k tomu něco říkat. Je to založené na tom, že vlastně střílíte nějaký nepřátelé, jste lučišník a postupně se skillujete tím, že získáváte nový skill. Takže já si tady vyberu nějaký skill. Doufám, že dostanu nějaký dobrý skilly, abych ukázal nějaký dobrý build, protože to je hodně náhodný, ta náhodnost tam je dost zásadní. Zrovna tyhle první tři ten na výběr nic moc, takže já svému posílení zdraví, protože ty ostatní nejsou zase tak dobrý, jo. To si možná k tomu ještě řeknu. Tak, takže jsem takhle lučišník a chodím takhle dokola, tady mám takhle joystick. A když se zastavím, tak začnu střílet. Tady na ty první mapy nejsou žádný přátel, takže to není vidět. Takže jdem hnedka někam střílet. Hop. Tak jsou mrtví. A vypadly z nich tyhle ty žlutý jakoby coins, penízky, které mě přibývají v pravou nahoře jako coins, tak za ty si můžu pak kupovat různý věci, upgrady. A zároveň to jsou experience. Takže já v průběhu těch jednotlivých map nabírám experience a za každý level mám nějaký nový skilly. Jo a jak je vidět, střílím jenom, když se zastavím.
ale já už jsem v té hře dobrý, jo, tak to ovním jak svině, no, na začátku. Jo, a teď oni po mě střílejí, ty jsou nějaký střílecí, takže musí to vyhýbat a ve správný čas začít střílet. Jo, některý monstra jdou na blízko, některý jdou na dálku. A teď mám další level, takže další ability. Zase se mi nabídnou nějaký tři náhodný a já tady mám jednu ze svých nejoblíbenějších skillů, což je rikočet. To znamená, že se ta střela odráží od těch monster, takže jako za jeden výstřel dáte mnohem víc damage, protože ta střela se odráží. Ten bolt by byl taky docela dobrý. Tak, jdem dál. Tak, to je dobrý, že mi tady vyskočil tenhle týpek, co střílí ty kameny, protože ta hra je hodně náhodná, jo. Každá ta mapa, každý ten level se vygeneruje tak nějak jako náhodně. Stejně tak se vygenerují ty monstra, které tam jsou. Tady ten týpek, co hází ty kameny, je docela náročnější, nebo náročnější, ty kameny dávají dost velkou damage. Jo. Takže je to takový těžší monstrum a klidně se objeví už třeba v druhé mapě, jo, že, a někdy se objeví později. Jo, že tam jakoby ta variabilita je to dost velká. Tak, v každém pátém levelu, myslím, je to pátý level, jo, se objeví tady Angel. A vlastně v průběhu té hry se tam mám vyskakují takovýhle jako NPCčka, dá se říct. To je jako anděl, který mi nabídne vždycky buď vyhýlovat, anebo nějaký mírný zlepšení. Tady vždycky byste měli hrát tak, abyste si mohli vzít to vylepšení. Jo. Ten heal beru jenom, když vyloženě už mám posledních pár hitpointů a chci se dostat někam dál, ale postupně byste měli nabrat ten skill natolik, abyste prostě vždycky si mohli vzít vylepšení. Takže zlepšíme trošku rychlost útoku. Což je samozřejmě zase dobrý, protože mám větší DPS, dávám víc damage. Tady dobrý je, takhle já i docela hraju. Když nemusím, tak se nehejbu, jo. To je jedna z těch základních taktik. Takže já ani toho nepřítele nevidím, ale ten lučišník to sám tam míří. Tak. A vždycky na konci se všechny koně pozbírají. Jdeme dál. Já vám chci tady ukázat bose a pak vám ukážu ještě něco dál. Takže jak vidíte, to moje základní taktika je, pokud můžu, tak stojím. Ale jakmile je potřeba se hýbat, protože na mě někdo vystřelí, tak se ho musím pohnout. A další level, tak co tady máme? Multishot! Jo, dobrý build. Side arrows třeba skill, ten je úplně k ničemu, protože prostě jak funguje to samozaměřování, tak je jakoby, když byste chtěli střílet ty boční střely, tak musíte to strašně jako taktizovat. Tyhle ty ice circle, že kolem vás cirkuluje taková nějaká věc, která automaticky dává damage, je docela dobrá, ale multishot je prostě jedna z nejlepších, protože to zdvojnásobí vlastně damage, jo, uvidíte v dalším tomu. Já ještě jsem dostal, koukám nějaký předmět. Ty taky nezačnete dostávat, ne. Na začátku dostáváte jenom ty penízky a nějaký předměty, až potom dál to spadnete. Hele, teďka byl vidět ten rikočet. Jo, že se ta střela odrazí na dalšího nepřítele. Tak. Teď tady byla i tuhla, ta mi kromě těch penízků dala i nějaký healovací vlastně orby, protože jsem v deváté mapě a ta desátá mapa je vždycky nějaký souboj s bossem. Já jsem vlezl do toho. No, jsem lama. Tak. A ty bossové jsou taky náhodný. Vlastně na tu první mapu jsou čtyři druhy bossů a vy to, ty bossy můžete dostávat jako v různém pořadí. Tenhle je zrovna takový, že se to rozvoluje. Ale dá se mu, prostě stačí se uhejbat a ve správnou chvíli vystřelit. A jak mám ten rikočet, že se ta střela odráží, tak jim to dává svým damage. To je zase dobrá věc, protože když někoho trefím, tak on vlastně vystřelí blesky do okolních. Takže jakýkoliv, já dňáblík, to vám taky neřeknu. Jakýkoliv skill, který prostě dává na jednu střelu víc damage a pokud možno plošně, tak se prostě hodí. Dňábel to něco jako anděl, ten má dobrou schopnost. Ten vlastně za to, že ztratíte maximální hitpointy, tak vám to nabídne nějaký skill. Zase, pokud můžete, tak to vždycky jako vyměňte, zvlášť když tam je nějaký dobrý skill, protože byste zase měli hrát takovým stylem, abyste nestráceli životy, protože už máte takový skill. Tak, ale teď mám druhý multishot, to jsem snad nikdy neměl, takže to prostě je tři střely, to vlastně ani nevím, no, rozhodně to přijmu. Tak pojď. Jo, střílím tři střely. Hele, tady jsou tyhle ty snipeři, to je vždycky vidět, no, já už jsem tak dobrý, že je hnedka vykillím, no, tak jo. Ale vždycky vidět, tam vystřelej. Já. Tak jo, já už to ukončím, ukážu vám něco dál. Tak. Takže ta základní taktika je, pokud možno stát a střílet a uhýbat jen, když to je potřeba. Ale některý nepřátelé, který jdou třeba na blízko, všechny se mám neukázat, tak před nimi zase musíte prostě docela dost uhýbat.
Tak, co jsem tam chtěl říct. Tak, teď už se podíváme na tu home screen, která se vám postupně odemyká, když hrajete. Nahoře vidíte nějaký celkový level, jakoby adventure level, pak tady je energie, kterou potřebujete na to, abyste mohli hrát. A ty body energie dostáváte tolik, že se mi ještě nestalo, že bych ten den nemohl prostě hrát. A v nejhorším si můžete za reklamy naklikat další ty. Pak jsou tady ty penízky, za ty se kupují různý upgradey, ať už na talenty nebo na předměty. A zase dáme kupovat, klasická monetizace. A pak jsou tady diamanty, což je taková ta vyloženě monetizovaná jednotka. Za to si můžu kupovat jako revivy, když se chci oživit, když můžu, nebo za to zase nakupovat nějaké věci, zase se dá nakupovat. Pošta tady nějaká, to jsem nezažil. Tady jsou achievementy, takže postupně, jak odemykám jednotlivý levely, tak dostávám nějaký odměny za to, že to je achievement. Tak, teď se podíváme sem, to jsou talenty. Já vlastně za penízky, nebo teď až budu na 15. levelu, tak si můžu vylepšit nějaký obecný talent, který mě zesiluje. Tady mi to dává víc jako headpointů, tady větší power, tady se líp léčím. Tady mám, že mám vylepšený jakoby předměty, že jsou silnější a tak. Na tohle, když mám peníze, tak to vylepšuju hned jako první, protože talenty jsou jako pasivní schopnosti se vždycky hodit. Pak se ty peníze dají utrácet ještě za inventář, takže se podíváme na inventář. A tohle už je přesně ten jakoby RPGčkový charakter a je to dobře udělaný. A na začátku, když jsem tu hru pustil, tak jsem to tam ani neviděl, takže to bylo fakt dobrý překvapení. To znamená, mám tady tu svou postavičku, tady mám zbraň, tady mám nějaký brnění. Super je, že když si vemu třeba tady ten plášť, tak mi to změní úplně vzhled vlastně. Jo, bytej telefon. Ale já hraju tady s tímhle brněním, který jsem nedávno získal, už někde jinde. Pak můžu mít tady prsteny, který mi vylepšují nějaké schopnosti. No a každou věc já můžu tady vlastně vylepšovat, je tady upgrade. Kdy potřebuju na to ty scrolls a zároveň penízky. Já tyto základní věci ale neupgradeuju, já si ty scrolly šetřím na nějaké lepší předměty, protože tyhle jsou všechny úplně základní. Teď mám třeba novou zbraň místo luku, ale přijde mi ten luk jakoby jistější a silnější. Je tady možnost ještě nějak fuzovat, to znamená, když máte víc věcí, tak je můžete spojit, ale tohle bylo trošku matoucí funkce. Tak, poslední věc jsou tady klasické truhličky, kdy jednu truhličku máte denně zadarmo. Tady si můžete koupit nějaký startovací pack, takže to já za to nechci utrácet žádný peníze, takže ona ta hra jde hrát, aniž byste za to utráceli, což je super. Tak. Ukázal jsem tak nějak všechno, jo. Tak vám ještě ukážu tuhle věc, jo. Je tady prostě víc těch map. Ta první má 50 jakoby kol a to než jsem dohrál, tak jsem odehrál aspoň tak 20 her a pak jsem teprve zjistil, že tady jsou vlastně další mapy, jo. No když na to kliknete, tak vidíte ty další, ale já jsem si jich ani nevšiml, no a teď je vidět, že kolik jich tady je mrtě. A ještě můžou přijít další, takže ta hra vám drží ohromně dlouho, jo. Protože podívejte se, já zapnu teďka tu druhou. A tak jak jsem ovněl tu první mapu, tak tato je prostě, to je prostě mnohonásobně těžší. Tak zase beru nějaký skill multishot, yes. Piercing shot zase musí být jistota, že jsou ty nepřátelé za sebou, to nemáte vždycky. Mrazení na zásah by taky šlo, ale multishot je výhra. To, že si můžu vybrat talent na začátku, to je zase nějaký skill, který jsem se naučil, to na začátku nemáte. Jo. Další NPCčko, tady ten týpek s kolem štěstí. V té druhé mapě on mi rád vždycky nějaké penízky. Můžete ho potkat i při hře a tam mám dát buď vyléčení nebo prostě nějaké další věci. Nebo nějaký skill a tak. Tak a sledujte teďka, jo. Ty pavouci jsou rychlí, hodně vydržej. Jsou tady ty plivací kytky, které mají najednou mnohem víc střel. Tak střih. Zjistil jsem, že mi došla baterka, musel jsem to znovu celý pustit. Neviděli jste část let zpět, teď jsem zrovna v momentě, kdy jsem dostal nový skill. A teď mám hodně těžký výběr, jo, protože vidíte, že mám front arrow, což znamená zdvojení damage dopředu, že střílí dva šípy, což je super věc, to se prostě snad vždycky. A pak mám tady ricochet, což už jsem vám říkal, že je super, že se to odráží mezi sebou, je to takový area of effect skill. A já když tady musím vybrat, tak jsem mu ten front arrow, protože ricochet je taky super věc, ale ne vždycky se povede jí triggernout, to znamená, když mezi monstrama je třeba zeď, tak se to neodrazí, když jsou moc daleko od sebe, za to ten front arrow je vlastně skoro vždycky stejný zásah. Tak vám ukážu ještě mapu, protože to je to, co nebylo vidět. Mluvil jsem o tom, jak vlastně je to druhá mapa asi z 10 a už je v zásadě náročnější, než byla celá ta první mapa. Takže tady po mně střílejí. Tady jsou rychlí pavouci, jsou tady tyhle kytky, mezi tím tam z vrchu tady po mně ty kaktusy střílejí, prostě tyhle ty nějaký lasery. Takže sice mám čas na to reagovat, ale už je mnohem těžší. Ještě jednu kolo. To je easy tohle.
ještě jednu. A další level, co si vybereme. Jo, zrychlení útoku. Tady je jakoby nesmrtelnost, která se triggeruje náhodně, takže nám to není spoleh. Zvýšení HPček by se, to je takový, co si vemu, když není nic lepšího, ale zrychlení útoku zase větší DPS, takže to je jasný go to. A další anděl. Takže ještě zrychlení útoku dáme. Tak, pavouci jsou tady, tyhle jsou blízko ke mně. Já mám naštěstí tam utyšel, takže jsem rychle, jo. Ale to je prostě mnohem těžší, já se tak zkusím se dostat na... Kde se mi první? Jo, a tyhle střílet je tornáda. A ty mají prostě tenhle vzorec, kudy se hýbou, a to je strašně těžké. Ale dobrý je stát takhle v nějaký zdi, že to tornádo o tu zeď se zničí. Takže tohle jsem přišel na taktiku vůči těmhle těm, postavit se ke zdi. Tak. Jo, a teďka už jsem schytal damage, protože se tomu blběhu hýbá. Tady si střelím tu kytku, musím se mnou další, mezi tím další tornádo. No, to je přesně ono. Takže nevím, už člověk schytáváme hned damage. A takže už si... dostal jsem nějaký předmět, další skill. Kritický zásah je dobrý si skill taky, ty docela pak často triggerujou. Diagonal arrows je úplně k ničemu, ty insecticide arrows a tak boost si dám, ale spíš to je jistější zesílení. A ještě jsem dostal nějaký předmět, takže občas takhle něco vypadne. Dobrý, tak dáme to se i tady, jau. Přičemu se mi dáme ta truhla, která mi dá penízky a zdraví nějaký. Že jsem vylečený. Tak. Jo, a tohle je ten pavouček, který se začne rozbojovat. Ty pavouče jsou rychlí, ale ještě střílej, jo, takže a sotva před nima ovinu. Oni ještě střílej ty kuličky, jo, takže ta náročnost. Jenom tenhle ten první boss je už vlastně prakticky těžší než všichni čtyři bossové z té první mapy. Oh, shit. Naštěstí potom dostanu na konci nějaký healing. Jo, už se začíná. A to je díky tomu, že máte multishot, tak dávám dobrou damage, kdybych si namíchal špatný skilly. Tak, zase nějaký, jo, tohle je klasický lucky wheel, kde můžu dostat penízky, zdraví nebo nějakou dovednost. Vždycky to spadne na ty dovednost. Jo, jsem silnější útok, hustý. Skoro mám podělat dál, si tu hru nevypnu. Jo, tyhle hadí. Jo, ty jsou na blízko, ale tak to vás skáčou. Takže teď samostatný, jo, samostatný jsou v pohodě, ale jakmile do toho jsou prostě ještě další monstra, tak už je to prostě mnohem těžší. Teď ještě tam je složitá ta mapa, že tam jsou ty zdi. Poslední téma, už to ukončíme. Tak tady bouncy ball, to je k ničemu, protože to musíte počítat, no prostě k ničemu. Kdybych neměl nic lepšího, tak bych si dal ten ice circle, ale v tuhle chvíli kritický zásah je nejlepší volba. Tak jo. Já si to nechám rozehraný, protože mám dobrou sadu skillů a docela mi to teďka šlo. A přijdeme k závěru. Co se týče této hry, takže jak jsem říkal na začátku, ta hra mě úplně hukla, teď ji vlastně hraju pořád. I mě to přijde lepší než to Eternu. To mě v tu chvíli přestalo bavit, protože tohle je fakt jakoby super. A chyby na to můžu najít jen díky tomu, že jsem prostě takhle kritický a vidím chyby jako na všem. Jo. Takže co je na tom super? Je to perfektně vyprodukovaná hra, prostě nenašel jsem tam žádnou vlastně zásadní chybu, která by jakkoliv to narušila. Já tohle fakt sleduju hodně důkladně, jo. Takže to dávám fakt ruku do ohně. Je to prostě vyladěný, je to vyvážený, jakoby co se týče toho porcování toho kontentu, náročnosti a té znovuhratelnosti. Tak. Je tam super ta propagace, si myslím to, že to si zaplatili PewDiePie, asi to bylo drahý, ale prostě je úplně krásný cílení na cílovku, já mám rád, když ty firmy jsou takhle inteligentní, to se týče tý propagace. Jak jsem říkal, ta náročnost je tam super nastavená, prostě já jsem taky z té old school školy, kde jsem hrál prostě ty náročné hry a dneska ty hry, když je nějaká nová hra, tak si typicky zapínám buď na nejtěžší nebo na druhou nejtěžší obtížnost, aby to byla nějaká challenge. Tady prostě už v základu je to fakt hodně challenging, takže to vyžaduje i dobrý skill, abyste se to rychle naučili, dobře věděli tu taktiku, naučili se znát ty nepřátelé, jak proti ním bojovat a tak. Zároveň super jakoby ta náhodnost a jak se generuje ten content, protože se tím fakt ta náhodnost je nastavená dost dobře, že se to hraje, vždycky ta hra je taková čerstvá. Jo, a ta znovu hratelnost to hodně podpoří. Tím, že tam jsou pak ty další mapy, různý prostředí, různý nepřátelé, který se zase náhodně míchají, i ty bossové se náhodně jakoby rotujou v rámci té mapy, tak ta zábava je prostě zaručená pořád dokola. No a co se týče nějakých jako malých nevýhod, fakt jsem tam našel nějaký jakoby úplně titernosti, ale klidně na ně zapomeňte, jo.
Chvíli mi trvalo, než jsem si zvykl na to ovládání, to znamená, máte tam ten joystick, já jsem spíš teďka zvyklý tapnout tam, kam chci jít, takže musím hrát tím joystickem, a když chcete střílet, tak ten joystick musíte pustit, jo. Myslím si, že to taky je, že nefunguje, že přestanete se hýbat, v tu chvíli to furt bere jako pohyb a nestřílí, takže musíte to vlastně pustit a zase chytnout. Je to takový trošku neohrabaný, ale fakt si na to zvyknete, teď už s tím nemám žádný problém. Druhá věc je, že je to super v tom, že vám to říká, jak tu hru máte hrát, pěkně to porcuje ten content, tak třeba tam je to fúzování předmětů, který jsem doteď pořádně jako nepochopil, jak pořádně funguje. Není to nějak vysvětlený, ale časem zase na to přijdu, jo. Ale to je zase nesmyslný detail, to je jenom úplně začátku by šla přeskočit. Poslední věc, co řeknu, ta randomizace, že to je celý náhodný, občas vlastně selhává. Někdy se vám stane, že dostanete na výběr prostě skilly, které jsou všechny fakt jako k ničemu jsou blbý, a vy si prostě nějaký blbý musíte vzít, pak se vám to stane dvakrát za sebou a celý ten rán je jako vyskažený. Stejně tak občas se vygenerují ty nepřátelé tak jako neférově někdy, že fakt jako v nějakém levelu přijdete o plný health bar, o všechno zdraví, protože prostě je to kombinace náročné mapy, ty tam jsou takový hnusný skeletoni, který hážou bomby, ty jsou dost nechutný. A prostě tím mám to zase zkazí tu, takže občas to jako selže, ale je to vykoupení za to, že ta náhodnost tam je velká, aby ta znovu hratelnost byla prostě o to lepší. Tak jo, takže to všechno k téhle hře, určitě ji vyzkoušejte, v popisku máte odkaz na Android i iOS verzi, já za to nějak propagovaný placený nejsem, takže klidně mrkněte i na PewDiePie o video, ať on má z toho něco, ať ta firma má něco, protože si to zaslouží on i ta firma Hubby, která to vytvořila. Díky za pozornost, pokud se vám to líbilo, hoďte like, napište mi do komentáře, co teďka hrajete a jestli jste si tuhle hru vyzkoušeli, jestli se vám líbí taky. A my se uvidíme u dalšího videa, který bude kdo ví kdy a kdo ví o čem. Tak, čau. To byl pej. Jako takovýto video jsem ještě nenahrával, jako nějaký let play mám, ale teď se mě strašně lákalo si vyzkoušet to nahrávání obrazovky a zároveň tomu nahrávat ty videa. A musel jsem to jenom přerušit, protože mi došla baterka, teďka, když to nahrává, tak je spožděný zvuk, takže to ještě celý posunout, ta produkce bude trošku hell, ale uvidíme. Tak jo.